Ahoj, já tě vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážeme, jak změnit vaše jméno na Spotify. Jako první věc ve vašem telefonu spustíme aplikaci Spotify a přihlásíme se k vašemu účtu. Následně, co jsme úspěšně přihlášeni, v pravém horním rohu klikneme na ikonku pro nastavení, zobrazí se nám detail nastavení a zde v horní části obrazovky klikneme na jméno našeho profilu. Jsme přesměrováni do detailu našeho profilu a zde klikneme na tlačítko Upravit profil. Zde už se nachází také možnost změnění našeho jména, které momentálně na Spotify máme, takže zadáme naše nové jméno a pokud toto máme, v pravém horním rohu klikneme na tlačítko Uložit. Po malé chvilce je vše uloženo a naše jméno bylo úspěšně změněno. Toto by bylo pro video vše, pokud se ti video líbilo nebo ti pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like. Pokud znáš někoho, komu by video mohlo pomoct, tak budu moc rád za sdílení. A já se na tebe opět budu těšit na kanále Jak se co dělá.